Každý, kdo navštíví kurzy AZ900 a SC900, si odnese tyto poznatky. Bude umět a rozumět cloudovým principům, všem různým cloudovým pojmům, které se používají, a bude umět objektivně zhodnotit, na které úseky společnosti se cloud vyplatí využít. Dále také si konkrétně vyzkouší implementovat některé scénáře praktické do cloudového prostředí Azure a také v závěru pozná, jak cloudové prostředí správně zabezpečit. V dnešní době je cloud všude kolem nás. Vidíme ho v podobě Netflixu a streamování filmů, vidíme ho v podobě Teamsů nebo ostatních platform pro volání a video streamingy. A tento kurz nám pomůže v tom, abychom ten cloud uměli využít i v naší firmě. Díky tomu ušetřit peníze, zmodernizovat naši infrastrukturu a nebo doplnit něčím, co tam v tuto chvíli ještě v našem prostředí nemáme a mohli bychom díky tomu to naše prostředí zefektivnit. Cílová skupina pro tento kurz je opravdu široká. Tento kurz je vhodný pro každého, kdo má zájem o cloud anebo o samotné konkrétní Microsoft Azure služby v cloudu. Pokud bych měl zúžit cílovou skupinu, tak bych určitě kurz doporučil síťovým administrátorům, správcům infrastruktury, kteří se chtějí dozvědět, jestli by jim cloud nepomohl a nezvýhodnil jim některé části jejich infrastruktury, anebo jim neušetřil v některých místech peníze. V rámci kurzu se dozvědí vůbec, jak cloud chápat, jeho koncepty, ale také si vyzkouší projít si samotné prostředí Azure, nasadit tam různé typy síťových zdrojů a prostředků a také potom ve finále zhodnotit, jestli se cloud společnosti vyplatí nebo v jakých částech. Kurz SC900 bych doporučil všem administrátorům, kteří mají na starosti bezpečnost organizace. Proč? Protože v tomto kurzu se naučí, jak zvolit strategii na hybridní prostředí a také se zorientovat ve všech těch možných komponentách, které Microsoft v rámci bezpečnostního balíčku má. Budou vědět, na co kterou komponentu použít a jak to celkově uchopit. Nutná strategie pro zabezpečení firmy se rapidně změnila. Dneska už to není o zabezpečování nějakého perimetru. Dneska už se uživatelé hýbou všude po světě, nosí s sebou svá mobilní zařízení, notebooky a tak dále a my musíme chránit i na těch cestách. Další faktor je v tom, že během covidu zejména se nasadila některá cloudová řešení příliš rychle, například Microsoft 365, a zůstaly tam tak otevřené dveře pro útočníky. A asi všude v médiích jste zaregistrovali, že útoků rapidně přibývá, ať už kvůli válce na Ukrajině nebo dalším různým záležitostem, takže je určitě nutné se bránit a posílit kybernetickou bezpečnost naší organizaci. Udělat si zkoušku, certifikovanou zkoušku Microsoftu znamená, že dokážeme, že máme přehled v oblastech Azure Cloudu anebo v oblasti bezpečnosti. Rozhodně se to nestratí v žádném životopise. Navíc už v průběhu kurzu si zkoušíme odpovědět na vzorové otázky a ve velké většině případů studenti odpovídají dobře a to jim může zvýšit i sebevědomí v rámci přípravy na samotnou zkoušku. A poslední záležitost je, že zkouška nemá omezenou platnost, to znamená, vy si ji uděláte jednou a už ji nemusíte potom znovu opakovat například každoročně. Standardní cena jenom za zkoušku se pohybuje okolo 1500 korun. V rámci této akce dostanete zkoušku za 1000 korun a ještě k tomu navíc dostanete celodenní kurz, který vás připraví jak do praxe, tak i vlastně na tuto zkoušku. Tímto kurzem vás provedu a těším se na vás.